my můžeme jít hned k prvnímu zápasu, který spolu odhrají Adam Gavlas a Michal Ondo. Ahoj kluci, pojďte se nám ukázat. Ahoj Michale, ahoj Adame. Takže máte před sebou posledních 6 šipek, než budete hrát na střed. Já jen připomenu předchozí vzájemný zápas, který se odehrál v 9. kole, to znamená v tom prvním kole první části, a tehdy Michal dokázal Adama porazit 6-4. Máme odházeno a můžeme jít na střed. Jako první bude na střed házet Adam Gavlas. Outside. OK, outside. Mimo. OK, outside. Druhé kolo rozhozu na střed bude začínat Michal. OK, 25. Bullseye. OK, 50. Znamená to, že do prvního legu tohohle zápasu bude začínat Adam Gavlas. Já ještě, než začneme, tak bych chtěl zmínit jednu věc. Adama máme výrazně horší připojení, s kterým bohužel v tu chvíli nejde nic udělat, takže se omlouváme za kvalitu obrazu jeho terče, ale není v technických možnostech tu kvalitu prostě udělat lepší. Takže se omlouváme, ale není to v našich silách. V každém případě pojďme na to, chlapci, užijte si krásný zápas a game on. OK, 58. OK, 56. OK, 56. 100. OK, 100. 83. OK, víte flí. 99. OK, 99. 83. OK, 83. 55. OK, 55. 130. OK, 130. 100. OK, 100. 28, 38, 46. To je poslední šipka.
Ježíš, trojka, já nevím. Takže 44. Omlouvám se. OK, 44. Zavřeno druhou šipkou. OK, game shot, Michal Ondo. A v zápasu 0-1 do druhého logu bude začínat Michal. Game on. OK, 60. Okay, 140. Okay, 79. Okay, 79. Okay, 58. Okay, 85. 57. Okay, 57. 130. Okay, 130. 3. šipkou. OK, game shot Michal Ondo, stav zápasu 0-2. Do třetího legu bude začínat Adam. Game on. Okay, 28. Okay, 28. 58. OK, 8. 60. OK, 60.
96. OK, 96. OK, 96. Okay, 140. Okay, 135. Devadesát tři. Okay, 93. OK, 78. OK, 36. OK, 80. Zavřeno druhou. OK, game shot, Adam Gavlas. Ta v zápasu 1-2. Do čtvrtého legu bude začínat Michal. Game on. Okay, 125. 100. Okay, 100. Okay, 45. 96. Okay, 96. Okay, 79. Okay, 140. Čtyřicet, ano, Pavel, promiň. OK, 40. Padesát devět. OK, 59. Sto
125. OK, 125. Devadesát. OK, 90. Ne. 59. OK, 59. Zavřeno první šipkou. OK. Game shot. Adam Gavlas. Stav zápasu 2-2. Do pátého legu bude začínat Adam. Game on. Okay, 81. Okay, 60. Okay, 99. Okay, 59. Škodovně. 125. Okay, 125. Okay, 100. Okay, 140. Okay, 95. Zavřeno třetí šipkou. Okay, game shot. Londo. Do zápasu 2-3. Do šestého legu bude začínat Michal. Game on. Okay, 83. Okay, 46. Škodovně. 41. Okay, 41.
140. OK, 140. OK, 40. Zas. OK, 180. OK, 58. OK, 65. 41. OK, 41. 38. OK, 38. 99. OK, 99. 2. šipkou. OK. Game shot, Adam Gavlas, stav zápasu 3-3, 7. legu, bude začínat Adam. Game on. OK, 174. OK, 96. 100. OK, 100. 95. OK, 95. 97. OK, 97. 60. OK, 60. 81. OK, 81. 25. OK, 125. Zavřeno 3. šipko. OK, vím, že to nám Gavlas, tam v zápasu 4-3. Do 8. legu bude začínat Michal. Game on. OK, 140.
140. OK, 140. Okay, 60. Okay, 59. Okay, 60. Okay, 92. Ale ne, 41. Okay, 41. Stop. Okay, 100. Rovně výšku. 40. Okay, 40. Zavřeno třetí. OK, game show Adam Gavlas. V zápasu 5-3. Do devátého legu bude začínat Adam. Game on. Stop. Okay, 100. What's also? Okay, 28. Okay, 90. Rovně 26. Okay, 26. Okay, 59. Okay, 58. Okay, 58. Okay, 96. Okay, 98. Okay, 140. Okay, 140.
zavřeno první šipkou. OK, shot, dám Gavlas, stav zápasu 6-3. Do 10. legu bude začínat Michal, game on. OK, 85. 121. OK, 121. Jedno 100. OK, 100. Stop. OK, 100. OK, 140. OK, 140. OK, 100. OK, 65. Ale 64. OK, 64. Oh, 35. OK, 35. Miško, vcházíš vedle. 6. OK, 6. No score. Okay, no score. Zavřeno druhou. OK, game shot Michal Ondo, stav zápasu 6-4. Do 11. legu bude začínat Adam, game on. Okay, 58. 45. Okay, 45. Interessante. Basic.
140. OK, 140. Okay, 62. Miško rovně 85. Okay, 85. Okay, 54. Okay, 95. Okay, 97. Okay, 96. 34. Okay, 134. Myško, ne. Seknutá v klidu. Zavřeno druhou. Okay, game shot Michal Hondo. Stav zápasu 6-5. Do 12. legu bude začínat Michal. Game on. OK, 60. OK, 80. Okay, 45. 61. Okay, 61. Stop. Okay, 100. 140. Okay, 140. 100. Okay, 100. 64. Okay, 64. Myško rovně. Hezky. Okay, 22.
90. OK, 90. Hezký. 49. To dole je triple 3, jo? 19, 20 ano. A 10. 30, 49. Jo, 49. OK, 49. Yes, ty vole, jo. Třetí. OK, game shot and the match. Adam Gaulas. Zápas. 7-5. To bylo trápení pro oba, si myslím, tě. Ale dobrá hra. Ale pěkná. Takže, děkuju oběma za hru. S Michalem se pro tuhle chvíli rozloučíme. A necháme si tam jenom Adama. Já už běžím. Ahoj, Adame. Pomalejší začátek, první dva legy si prohrál. Mám pocit, že tam na tebe trochu zapůsobilo to, jak jsi tam nemohl dopočítat po té šipce na střed. Pak jsi mi připadal takový, že jsi byl úplně mimo rytmus. Je to tak? Jo, je to tak. A strašně jsem, mi přišlo, že ze začátku, jak jsem hrál ty první dva legy, že vůbec jsem nevěděl, co jsou šipky. No. Prostě je to o té hlavě, že je před tím zápasem jsem prostě si dal do hlavy to, že jsem s Míšou hrál minule a prostě mi to nevyšlo a prostě tak pak jsem to nějak musel z té hlavy vydolovat, jsem si tak otevřel hlavu, mozeček, ven ho, zaklopil a hrál jsem, ale stejně to bylo trápení a aspoň vím, co příště nemám dělat nebo jak se mám z toho ponaučit. V půlce zápasu jsi tam měl skvělou část, jsi vyhrál 4 legy v řadě, dvakrát si tam zavřel bulem, tak tam se asi zápas otáčel, tvůj prospěch. To už jsem byl asi na takové té vlně, ale potom zase, jak jsem si to už moc připustil, že už mi to jde, tak zase to trochu bylo také kolisající, no, až do konce. No, měl jsem tam, myslím, 4 šipky na vítězství, nedal si a Michal tě hned potrestal, v zápětí ti vzal další lék a mohl z toho ještě pořádný drama. Nakonec si teda dokázal vyhrát ten 12. lék a celý zápas. Takže gratuluju, loučím se s tebou pro tuhle chvíli, gratuluju k vítězství a zatím se mějte oba. Ahoj.